Zástupci zemí G7 se sešli na summitu ve švédském Stockholmu. Na programu bude především klimatická, energetická a migrační krize, chudoba, evropská občanská válka a celosvětový hladomor. A teplota v České republice bude dnes dosahovat 40 až 50 stupňů Celsia. Doprava v Praze kolabuje. Aktuálně se na jižní spojce zdržíte až Ježišmarja. Začátek první fotbalové ligy byl s definitivní platností stanoven na 8. ledna. Kromě občanské války, která se šíří po celé Evropské unii, se na programu... Co to blbne? Jež. No tak to teda nevím, tohle. No tohle, toto. Migrační vlna, kterou způsobuje mimo jiné nedostatek pitné vody. Pohybuje miliarda lidí. Celý svět se ptá, proč mocnosti nekonaly dříve, když již v roce 2015 summit OSN představil 15 cílů udržitelného rozvoje. Mnohé státy je tehdy zcela cíleně ignorovaly. No do prdele. Řešení existují. Pojďte je s námi hledat. 30. listopadu až 1. prosince 2021 na Ideatonu udržitelného rozvoje. Více informací na www.youngcaritas.cz.